Silný den, milí lidé. Dobrý den. Vítám vás zde u nás v Pekle na vzdělávací přednášce o čertech. Dnešní přednášku povede sám pan ředitel, tedy vlastně čertitel naší školy, profesor Belzebub. Profesor Belzebub. Víte, pan profesor vyučuje v čertí škole a občas přednáší i vám, lidem. Tak kdyby něco spletl, tak se na něj nezlobte. No a já jsem jeho pomocnice Albína. A jsem tady dřív, abych vám pověděla něco o našich čertích zvicích. Víte, vaše lidské zvyky a naše čertí se od sebe velice liší. Tak například u vás lidí je neslušné na sebe vyplazovat jazyk. No, a u nás čertů je to věc slušnosti a zdvořilosti. To když čert potká čerta, tak ho pozdraví tak, že na něj vyplázne jazyk. A když ho chce pozdravit pořádně, tak ten jazyk vyplázne hodně. No, můžeme tomu přidat i nějakou průpovídku, ale samozřejmě pravou čertovštinou. Tak například. Ble, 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 což ve vaší lidské řeči znamená: jak se máš? No to jsem ráda, že tě vidím. Musíme se zase někdy sejít. Ale pozor, nesmí se to splést a říct blablabla, blabla, protože to znamená: co se mi tu motáš pod kopyty, čertisko jedno starý prašivý. Tak to mluví jenom čerti chuligáni. A víte co? Vyzkoušíme si ten pěkný čertovský pozdrav. Ble, ble, ble. Tak to zkusíme. Ble, ble, ble. No vidíte? A kdo bude chtít, tak po přednášce se může přihlásit na kurz čertopisu. Kluci dál, kdo to sem zase dál? To bude profesor Belzebub. Tak víte co? Překvapíme ho a pozdravíme ho pravou čertovštinou. Ble, ble, ble. Tak zavřem pusy. A až takhle ukáže, tak ho pořádně pozdravíme. Teď. Čertiska, dnes budeme mít hodinu čertopisu. No to jako v lidských školách se učí třeba přírodopis nebo zeměpis, tak my se budeme učit o nás, o čertech. Takže čertopis. Pojď! Neruš. Ale také se dozvíte něco o lidech, protože naše světy, lidský a pekelný, jsou přímo ďábelsky propojeny. No však také lidé odedávna říkají: před čerty se měj na pozoru. Ale já vás musím varovat. Vy se mějte na pozoru před lidmi, protože lidé jsou tady, pane profesore. Milí lidé, vítám vás u nás v pekle. No, před čerty se nemusíte mít na pozoru. Dobrým lidem čert nikdy neublíží. To je první pekelné pravidlo. No ale vy lidé se k nám čertům nechováte vždy pěkně. Proto dnes v rámci naší vzdělávací přednášky tady s Albínou. Albíno! Vám budeme vyprávět několik příběhů o tom, jak se vy lidé chováte k čertům, jak se nás snažíte ošidit, přechytračit a mnohdy se vám to i daří. A přitom my čerti zajišťujeme ve světě spravedlnost a často lidem i pomáháme.
například něco zmatete, spletete, zmotáte a pak říkáte, čert, aby se v tom vyznal. Čert se vyznat musí, třeba i v tom, co vy říkáte. A to je mnohdy pekelný úkol, jako v našem prvním příběhu. Albíno? Je. To jednou, kdysi dávno, stopoval jeden čert u silnice. Až mu zastavil rychtář. Brrrr, kam to bude? Čertisko! Do města! Nasedni, jedu do města na trh. A jeli dál. V tom potkali dědečka, jak vyhání prase ze silnice a křičí. Čert tě, vem! No vem si ho, čerte. Ale kde? On to nemyslí doopravdy. A jeli dál. V tom jim přes cestu přeběhl malý chlapec. Čert tě, vem! Křičí na něj rozlobená matka. No vem si toho kluka. Ale kde? Ona to nemyslí doopravdy. A jeli dál. Pak potkali babičku, které onehdy rychtář sebral kozu, protože se pásla na jeho louce. Čert tě dám, rychtáři, za to, že šidíš chudé lidi. Ona to nemyslí doopravdy, že ne. Ale myslí. Tahle to myslí doopravdy. Ne. A rychtář skončil v pekle. To vy lidé si berete často čerty do pusy. Čertíte se na sebe, posíláte se k čertu a máte spoustu přísloví, kde se to čert jenom hemží. No a přitom spousta vašich přísloví o nás čertech nejsou vůbec pravdivá. Například šijí s ním všichni čerti. No, takový nesmysl. My čerti vůbec šít neumíme. Nebo čerty nejsou žerty. A přitom co čert, to úsměv na ksichtě. Oh. Pardon, narce. A každý z nás má výborný smysl pro humor. O tom vás za chvíli přesvědčíme. Nebo čert nikdy nespí. No, jen se na ní podívejte. Spinká jako čertíček. Albino! Peklem se ti odmění. No správně. Ale u nás v pekle to říkáme obráceně. Čiň člověku dobře a on tě podfoukne. Jako se to stalo jednomu z nás v dalším příběhu. To v jednom starobylém městečku měli nejdelší a nejširší řeku na světě. Ta řeka byla tak širokánská, že kdybyste chtěli přejít z jednoho břehu na druhý, museli byste udělat přinejmenším 1000 kroků. No a ti lidé, když se chtěli dostat z jednoho břehu na druhý, museli se buď převážet na lodičkách, nebo přeplavat. No, oni sami si most postavit neuměli a tak se sešli před radnicí. V
něco udělat. Tak, tak. Od čeho máme purkmistra? Pravda, pravda. A k čemu je nám purkmistr, když tohle nedokáže zařídit? Fuj! Hanba! Pryčný! No, tak pan purkmistr musel dát do všech novin inzerát. A ten inzerát se dostal až do čert novin. Čert noviny! Čert noviny! Kdo most přes naší řeku postaví, ať se na radnici i hned dostaví. Značka. Odměna ho čeká převeliká. Podpis. Velevážený pan purkmistr. A to by byla práce pro mě. Z toho kouká další dušička. Zaradoval se čert, převlékl se a letěl navštívit pana purkmistra. Už po třetí jsme otiskli inzerát a nikdo se nepřihlásil. Co já si počnu? Koho to sem čerti nesou? Jak to víte? Co? Co tu chcete? Pardon, dovolte, abych se představil. Lucius, jméno mé, čert první kategorie. Já ty peníze do městské pokladny okamžitě vrátím. O to nejde. Jsem zde ohledně vašeho inzerátu, že? Ach tak, jen račte, posaďte se, no. A vy byste dokázal postavit tak dlouhý most. No samozřejmě, proto jsem zde. Dokážu postavit ten největší, nejdelší a nejhezčí most, jaký kdy byl na světě postaven. No to je skvělé. A to prosím, za pouhou jednu noc. No to je ještě lepší. Víte, měšťané se rozhodli, že musí mít nový most a nepřestanou křičet, i kdyby čert na koze jezdil. Bez narážek, prosím. Pardon. A co za to? Kolik peněz žádáš? Peníze. Ty přece vůbec nepožaduji. No to se mi líbí ještě víc. A co tedy? Takovou malou maličkost, že mi bude patřit první, kdo přes nový most přejde. Ha? Dobrá, latí. Jo. Jo. No a čert Lucius pokácel stromy nejprve na pravém břehu, potom na levém břehu a pustil se do práce. A tiada, dida, tiada, da, tiada, dida, tiada, tiadam, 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 tiadam. Povšimněte si, vážení lidé, s jakým nadšením a elánem se čert Lucius pustil do stavby. No, není také divu. Vždyť čerti pracují rychle, spolehlivě a hlavně kvalitně. No, Albino. No jo, no. Rychle, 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 rychle. Tak, a teď je to dílo přímo ďábelské. Ale no, tak jsem. A ráno, když měšťané vykoukli z oken, jednohlasně zvolali. Nádhera! Tak, tak, ať je náš purkmistr! Pravda, pravda. Děkujme
Děkujeme Bohu za tak krásný most. Boj! A všichni se rozeběhli k novému mostu. Každý chtěl vyzkoušet most jako první. Ale když přivěli k mostu, vidí, jak na druhé straně čeká čert. Jen račte. Račte vstoupit. Prvnímu z vás rád ruku podám a s radostí obejmu. Nikomu se však do náruče čertovi nechtělo. A tak se znovu sešli před radnicí. Někdo by s tím měl něco udělat. Tak. Od čeho máte purkmistra? Pravda. Pane purkmistře! Čemu je nám nový most, když přes něj nemůžeme chodit? Jděte k čertu! Já? Vy jděte k čertu! To je mi pěkný vděk. Ale pane purkmistře, vy jako nejvyšší představitel města. Byste měl přejít přes nový most první. Ale ctihodní měšťané, já se snažím, nechám most postavit za jedinou noc a vy takhle. Čert mi byl tohle dlužen. Omyl, pane purkmistře, vy jste mě dlužen. Ha, však ti dlužen nezůstanu. Vidíte ho, purkmistra? Než aby něco udělal, raději uteče. Klid, jen klid, vážení měšťané. První, komu se dostane čest, přejít přes náš nový most, je velectěná a všemi vážená naše kočička Lucinda. Provolejme slávu našemu novému mostu. Hurá! Sláva! Vivat! Jen klid. Vážení měšťané, vy vůbec nejste dobří lidé. Vy jste jen falešné kočky. Pojď, kočičko. Čert si tě musí vzít. Ale u nás v pekle ti bude dobře. Je tam teplo a spát budeš na mém kožíšku. Zmizel i s kočkou. No, teď jste viděli jasnou ukázku toho, jak se lidé chovají k čertům. A přitom ten krásný most tam stojí ještě dnes. No my čerti, musíme vám lidem plnit spoustu přání. Například stavíme vám zámky, chalupy, zúrodně vysklá pole, scháníme peníze, hledáme poklady. Takový čert musí umět spoustu věcí. Například musí se umět proměňovat. No, čertiska, kdo nám předvede proměnu bez starého černého kozla? No, ty umíš? A se vším všudy, s rohama, s kopytama, se srstí. To umíš? No tak ukáž. Ty jsi mě naváděl, viď? Albíno, jak to, že to ještě neumí? To jsou lidé. Milí lidé, no, proměňování se probírá u nás ve vyšších třídách. No a čerti se tam učí proměňovat třeba černou kočku, černého psa, veblka, černého berana, kozla nebo černého koně.
či černého vola. No a také se rádi převlékáme za lidi. Třeba za knížete, za krále, za vojáka, za pozdného, za kováře, za kominíka, ale nejraději za myslivce, jako v našem dalším příběhu. Ale nejprve se vás zeptám. Víte, co znamená? Venku je počasí, jako když se čerti žení. Prší. Správně. Nebo bouřky. Nebo Hroupy. vánice. Sněží, no. Správně. No ale, vážení lidé, v takovém počasí se my čerti vůbec neženíme. My máme rádi teplíčko. Proto se ženíme hezky u kamen nebo u krbu, ale nejraději máme pekelný oheň. A na svatební cestu jezdíme... Do kráteru Sopky. No správně, Albíno. No ale my čerti se ženíme málo kdy. No jo. Protože ono takových pěkných čertic, jako je tady Albína, je v pekle po čertech málo. No jo. Albíno. No a proto my čerti musíme zkusit štěstí mezi vámi lidmi. Jako v našem dalším příběhu. To v jedné vesnici bydlela chudá sirota, No. která se jmenovala Božena. Božena. Hezká prý moc nebyla. No a taky už měla svoje léta. To víte, Božena by tuze ráda našla ženicha. Ale pěknou Boženu za ženu nechtěl. No tak, den za dnem, rok za rokem utíká. A Božena byla stále bez muže. Až jednoho dne se to stalo. Bylo nedělní odpoledne, sluníčko svítilo, hop, a děvčata se sešla na návsi. Zpívalo se a veselo bylo. A jak by taky ne, vždyť tam přišli hezcí mládenci, kteří uměli pěkně vyprávět. A i děvčata škály. A koho zlobili nejvíce, inu to víte, Boženu. Boženo, kdy už se budeš vdávat? Boženo, když ti půjdeme za mládence? A ženicha už máš. Inu to víte, Boženo, to si nevezmeme takhle z koho. Ta čeká na prince. Čerta bych měla raději za muže, než vás všechny. Dobrý den. Pěkná panenko. Ty jsi sama, já jsem sám. Je ti smutno a mě taky. Vem si mě za manžela. O ne, já se vdávat nebudu. A pak, jak se mi nelíbíte. Nejsem ti snad krásný dost? O ne, ale jste na mě moc hr. A pak myslivci nemají ani vlastní dům. Celý den a celé noci se toulají po lese. Takového muže bych nechtěla. Ale já nejsem jen tak ledajaký myslivec. No, jsem bohatý a mám velkou moc. Umím mnohé, co druzí nedovedou. Celý život. Spolu budeme jen tančit. A budeš-li chtít, třeba i
modré z nebe ti snesou. Všechna děvčata ze vsi ti budou jen závidět. To by bylo něco. Dobrá, vezmu si vás. Ale musíte mi dokázat, že jste opravdu tak mocný pán, jak říkáte. Přej si, co chceš, vše ti splním. Dobrá, mladý pane. Vidíte tam v dáli? V těch horách? Tam na tom hřebenu? Tam mi postavte veliký mlýn. A když ho do zítřejšího rána postavíte, stanu se vaší ženou. To vám slibuji. Jak poroučíš, Jo. Panenko, ještě dnes si můžeš chystat svatební šaty i se závojem. Zítra si tě odvedu. Má nevěsto! Je? Ale ještě týžden přišel Boženu navštívit starý strýc. Dobrý den přeji, Boženko. Dobrý, strýčku, pojďte dál a posaďte se. A poslouchejte! Budu vám vyprávět, co se mi dnes přihodilo. A Boženka vypravovala starému strýci vše, co se jí dopoledne přihodilo. Boženko! To jsi nedobře učinila. Ten myslivec měl určitě koňské kopyto. Byl to čert. Když jsem šel k tobě, tak jsem ho potkal. Schání po všech vesnicích kohouty. Ty máš také kohouta, tak jej schovej, aby se ti nestratil. Nashledanou. Dobrý podvečer, pěkná panenko. Dobrý, stařečku. Máte kohouta? Koupím, dobře zaplatím. Nemám. Včera jsem ho snědla. A nového si koupím, až budou u kostela prodávat. No tož s pánem Bohem. Fuj! Co to plácám? Nashledanou, Jelenko. Krucinál! Himmel, Heilbrecht, Element! Krucipísek! No, a teď se jestli ptáte, proč ten čert tak láteří. My čerti totiž máme velikou sílu a moc, ale máme také jednoho nepřítele. A tím je kohout. Jakmile kohout zakokrhá, jsme úplně bezmocní. Proto se čert snažil zprovodit všechny kohouty ze světa. Však už měl nejvyšší čas. A mlýn rostl. Je! A mlýn rostl! Už se blížilo svítání a čert už nesl poslední veliký kámen. Je! Kohoutku, prosím!
Albino! Ano, pane profesor. Děkuji mi to. A v tom zafoukal veliký vítr. Kámen se pohnul a s velkým rachotem se svalil do údolí. No a ten kámen tam leží ještě dnes. No a taková věc se nestala jenom jednou. Na mnoha místech můžete vidět čertovy skály nebo kameny. No a až budete cestovat po světě, tak si je nezapomeňte dobře prohlédnout. Děkuji, Albíno. No a když už mluvíme o tom cestování po světě, tak vážení lidé, když někdy na zemi potkáte nějakého toho čerta, buďte na něj vlídní a pomozte mu, když bude v nesnázích. Třeba ho pozvěte k sobě na oběd. No a my čerti máme mlsný jazyček, proto nám musíte uvařit něco čertovského. Třeba čertovský guláš, ďábelské tousty nebo ďábelské topinky, pekelnou masovou směs nebo satanovo tajemství na roštu. Ale vše musí být řádně ostré. No a také máme rádi sladkosti. Třeba tmavý med, makové a povidlové koláče. Proto se také říká, je mlsný jako čert. Je, a nebo zamrzlinu. A biskupský chlebíček. Albino, co to plácáš? Zmrzlinu. A to druhé se bojím i vyslovit. Budu tě muset potrestat. Sednout. No a čerti, které na oběd nikdo nepozve, musí jíst dokonce i hady, slimáky, ropuchy a dokonce i mouchy. No co? Však se také říká, čert v nouzi mouchy lapá. No a jestli pak víte, kde my čerti na zemi přespáváme? V hotelu. No, správně. Ale pozor, v hotelu mohou přebývat pouze čerti první kategorie, protože tam mají pekelné ceny. No a ostatní čerti mohou přebývat ve zřícenině starého hradu, opuštěném mlýně, máme, ve staré hospodě, Na půdě. nebo lesní chatrči. No ale bývá tam čertům taková zima, že už se těší zpátky do pekla. Ale to většinou bývají čerti třetí kategorie. Proto čartiska, musíte se dobře učit, pozorně sledovat výuku, nebo dopadnete jako čerti v našem posledním příběhu. Pane profesore, to jsou lidé. Milí lidé, no i vy se musíte dobře učit, nebo budete hloupí a každý vás převeze jako čerty v našem posledním příběhu. Albíno. To jednou dva čerti, třetí kategorie, bydleli ve staré, opuštěné chatrči a hlídali tam hrnec zlata. Nebyli ani moc chytří, ani vychovaní a byla už jim taková zima, že starší čert poslal mladšího trpiše na dříví. Koukej, maza! Já! Zase já. Zase já. No a co čert nechtěl? Vlastně, co čert chtěl? Zrovna tou dobou štípal v lese jeden sedlák pařez. Byl to člověk
silný, odvážný a říkalo se o něm, že je chytřejší než 9 čertů. Což ovšem Trpiš nevěděl. Si dám chleba a k tomu tvaroh. Hej, sedláku! To dříví si vezmu já. No, samo sebou, pekelníku, ale víš, potřeboval bych pomoct s tímhletím pařezem. Vrazil jsem do něj klín a tu škvíru musím roztáhnout. To je maličkost. Jo. Je. Držíš? Jo. Teda zase vedle, pane profesore. No, tak příště, Albíno. No. Albíno, No. hraj. Jau! Pust mě, to bolí. Ty jsi mě chtěl o dřevo okrást a já ti mám pomáhat. Pust mě. Dám ti hrnec zlata. No, až tu bude, tak tě pustím. Dobrá. Herdex! Au! Herdex! Au! Síra a železo, aurum, gum! Je! Je! No čerte, no to je dobré. Teď mě pust. No dobrá. No? A teď upaluj, nebo ti tam skřípnu i ocas. Jedeš! Zavědoval Trpiš a zmizel. A od svého kamaráda to pěkně schytal. Co jsi to vyváděl? Kde máš dříví? A poklad? Poklad je fuč. Styď se! Koukej mazat zpátky a bez pokladu se nevracej. Ne, nepojdu. Po druhý mě tam nedostaneš. Bla, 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 bla. Koukej okamžitě mazat zpátky, nebo za ním půjdu já sám. Tak. No, a teď se podíváme, jak si poradí druhý čert. Jsem běsoun, sedláku. Mého kamaráda si ošidil, ale se mnou se ti to nepovede. Co bych s tebou také vyváděl? Naložím dřevo a jedu domů. Kampak, tak lehce hrnec zlata nezískáš. Když mě přemůžeš, ve 3 zkouškách hrnec bude tvůj. No, vy máte ale divné způsoby. Jo. Nejprve něco dát a pak to vymáhat zpátky. O 3 zkouškách nebyla řeč. Nebyla, ale už je. Čert mi to napískal, aby se s vámi vůbec bavil. Jo. Dobrá. Ale k tomu pokladu přidáš novou chalupu, No, 2 koně no. a 4 krávy. Plácneme si? Platí.
Výborně. A první zkouška. Kdo z nás? Tedy já. Je silnější. Vidíš ten kámen? To je dobré. Teď já. Mám tu také takový kámen. Větší. První zkoušku jsem vyhrál já. Jen se neraduj. Ještě je tu další zkouška. Kdo z nás silněji hvízdne a zacpi si uši, aby si od mého hvizdu neohluchnul. No, vidíš, od mého hvizdu i listí opadalo. No, teď v zimě. No, ty. Dobře, ale zavři oči. Snad zacpi si uši, ne? Ne, zavři oči, aby ti nevypadly. Tak silně umím hvízdnout, no. No, dobrá. Už se mi hlava nerozlítla. Nerozskočila. Vidíš, druhou zkoušku jsem také vyhrál. Já se neraduj. Ještě je tu třetí zkouška. Kdo z nás je rychlejší? Poběžíme tamhle k tomu rybníku. A na spátek. Dobře, ale čerte, trochu ti to ulehčím. Víš, se mnou bys určitě prohrál. Tak podívej, tady v tom křoví spí někde můj mladší bratříček. Jsou mu teprve 2 roky, běž ho zbudit, ať běží místo mě. Dobrá. Takovej prcek mě nemůže předběhnout. Ej, hola! Kde pak jsi? Hola, hej! Vidíš, třetí zkoušku jsem také vyhrál. A teď splň, co jsi slíbil, nebo ti vypráším kože. No, a tak čerti museli splnit to, co slíbili. No a ještě k tomu, měli přinejmenším 100 let ostudu. No a do pekla už se vrátit nemohli, protože Lucifer, náš kníže pekel, totiž řádil jako čert. Pane profesore, máme už peklo.
času. Pravda. No nevadí. To, co jsme chtěli, to jsme zvládli. Ale ještě na závěr hodiny si zopakujme, milá čertiska. Na koho si máte dávat ve světě pozor? Na lidi, protože lidé jsou Tady. No. milí lidé. Je třeba se obávat čertů. Není. Máme vás rádi. No a pokud vás odnášíme do pekla, tak jenom proto, že si to opravdu zasloužíte. No a když už si pro vás nějaký ten čert přijde, tak se prosím vás nevzpouzejte. Ono vám to stejně čerta starýho pomůže. Albíno, co to čmáráš? Maluju čerta na zeď. Vy lidé říkáte, nemaluj čerta na zeď. To bych ráda věděla proč. No i vy si můžete namalovat takového čerta. No a potom svůj obrázek můžete poslat k nám do pekla. My si ho tu rádi vystavíme. No a jak nejlépe takový obrázek pošlete? Víte to? Ne. No když ho hodíte do kamen nebo do krbu, tak se k nám dostane nejrychleji. Tak, Albíno? Tak, milí lidé, na závěr čertovské přednášky. Čertovsky pozdravíme.